prezident také řekl, že pokud byste na všechna plánovaná opatření dokázal najít v rozpočtu peníze, byl byste kandidát na Nobelovu cenu. Tak si to vykládám tak, že buď jste pane Babiši, pane prezidenta při svých zkuskách nedokázal přesvědčit o svých počtech, nebo prezident špatně počítá, nebo špatně počítáte vy. Mě zajímá, jak je to ve skutečnosti. No, pane redaktore, naše země jde 24 let nějakým směrem, jo? Takže dneska máme dluh 1680 miliard a samozřejmě dluhová služba je veliká, nejsou peníze na nic. Takže určitě se nestane zázrak a nemůžu to jako hned změnit, ani žádná vláda to nedokáže. Takže podstatné je, aby jsme dali občanům pocit, že jsme jiní s tím, že začneme šetřit a my to děláme. Já konkrétně na rezortu podpisuju všechny smlouvy a faktury nad 500 tisíc. Moji náměstci měli kompetenci, než jsem přišel 200 milionů, dělali věci, o kterých mě ani neinformovali. Takže chceme potlačit hlavně provozní náklady vlády, externí služby. Stát funguje podivným způsobem, že vlastně všichni zaměstnanci mají jednou fikci a to vlastně minout všechny peníze v rozpočtu.